Dobrý večer. Vítejte u Jasně a stručně. Tak a pojďme si oglosovat dvě věci, které jsem si pro vás připravil. Ta první je neuvěřitelná. Poslouchejte. Existuje úřad, který se jmenuje Ministerstvo pro místní rozvoj. Na to ministerstvu sedí Klára Dostálová a dělá tam ministrně. Tohleto ministerstvo mimo jiné se zaobírá rozdělováním státních dotací, tedy státních. Oni jsou to státní, ale peníze na to jsou z evropských fondů. Tenhle ten úřad před několika měsíci vypsal výzvu nebo program na modernizaci českých nemocnic. A měla to být pomoc českým nemocnicím v době covidové, po covidové. Dostali jsme na to peníze z Evropské unie. Z Evropské unie jsme na to dostali 18 miliard. Jo. No a české nemocnice začaly připravovat projekty. To není tak jednoduchý připravit projekt za stovky milionů, který chcete prostavit, co chcete zmodernizovat, jaký nový, nový zařízení si tam koupit a tak. A desítky a desítky a desítky českých nemocnic pracovaly a pracovaly. Ty projekty se museli odevzdat, ano, potud celkem normálně. A určitě si myslíte, že pak nějaká moud, moudrá rada, nějaké moudré hlavy zasedly a vybrali z těch projektů ty nejlepší, ty nejpotřebnější, vyřadili blbosti a to, co lidi skutečně potřebují, to, co v kterém regionu chybí v nemocnici, tak vyberou a Evropská unie nám ty peníze proplatí a my budeme mít lepší nemocnice. Určitě jo, já si to myslel taky, že to takhle je. Až do včerejška, protože se zjistilo, že o úspěšnosti nebo neúspěšnosti toho projektu rozhoduje, poslouchejte, klikání počítačovou myší nebo pořízení si nějakého softwaru, který tam klikne za vás. Protože ty peníze, těch 18 miliard dohromady, dostanou jenom ty první, co kliknou nejrychleji. A prej to jsou ty první, který klikli mezi první a druhou vteřinou po druhé hodině odpolední, kdy ten program byl otevřený. Chápete to? Chápete to? Tak jsou dvě varianty. Buď jsou na to ministerstvu úplně blbí, jo nebo to bylo uplacení anebo nebo obojí, jo? protože to přeci není možný. Jo? Rychlost kliknutí nemůže rozhodovat. Jo? Ty neúspěšnější projekty se tam seřadily ty, který e, klikli hned první vteřině. Když někdo v nemocnici v Klatovech, nebo v Mariánských lázních, nebo, nebo ve Zlíně, nebo já nevím kde, e, si sedl normálně k počítači, počkala až se to tam otevře a pak tam klikl, e, no tak to byly třeba tři vteřiny. E, taková doba, to už byl dávno mimo hru. Třeba nemocnice na Bulovce v Praze, protože asi s nimi nebyli domluvený, jo. Tak si klikla pozdě, o několik vteřin. A skončili v 87., takže na ně nic nezbylo. To je neuvěřitelné. Když tohle prasklo, tak ministrině začala couvat a to minister, ministerstvo začalo říkat, ne, tak hrozný to není, my to nějak předěláme, jo, my ty kritéria ještě jako zhodnotíme, to kliknutí jo, bude jenom jed, jed, jeden z těch argumentů, uh, proč potom budeme rozhodovat, počkejte, uh, my couvnem. Jo, tak asi couvnou, jo, ale to, že se to stalo, to, že si mysleli, že to projde, to je něco jako neuvěřitelného. Za normální okolnosti by samozřejmě takový minister měl odejít z té vlády když by něco takového dopustil. Tahle ta vláda, si myslím, že tam už se může stát úplně cokoliv a nikdo z té vlády nevodejde. Teda mimochodem, to je taková úvaha, jo. Já, kdybych byl pod palbou těch novinářů, kaus, kdybych se za to začal stydět, jo, tak bych tam na tom žádném ministerstvu nebyl. Mě by tam nikdo neudržel. Já bych prostě přišel a říkal, pane premiére, já už tady nechci být, jak říkal pan Svěrák ve filmu Vratné láve. Já už tady nejsem rád. Pane premiére, nezlobte se. Já kdybych byl minister školství a oni mi žáky středních škol vrátili do škol až po otevření restauračních zahrádek, tak bych přišel a řekl bych fakt, pane ministře, Uh, nebo pane premiére, nezlobte se, já uh, za takovéhle okolnosti nemůžu dělat ministra školství. Já bych se pak nemohl podívat do očí uh, ředitelům středních škol, já už tady nebudu. A to by bylo asi celkem normální. Ale ne tak, ministr Plaga, to je v pohodě. Ten přežije uh, cokoliv. I nejdéle uzavřené školy na světě. Tak, to byla první glosa. A ta druhá glosa je k Janu Hamáčkovi. On opravdu přitahuje průšvihy jak magnet, jo. Mně svým způsobem, a teď jsem chtěl říct, je mi holí to, ne, není. On si ty průšvihy způsobuje sám, jo. Dneska zase další věc. Ministerstvo vnitra z nějakého důvodu nakupovalo ty ochranné prostředky, jo. Když jste ministr vnitra, Máte pod sebou policii, tak byste si měl dát set sakra majzla na to, abyste nedělal nic nelegálního, anebo nelegálního na hraně zákona. Protože jako ministr vnitra máte jít pří, Tak víme tu kauzu Robětice, to jsme si už tady říkali mnohokrát, co tam bylo za pochybnosti, co to byly za prapodivnosti, co se tam všechno může dít. A dneska další. Jo. Ministerstvo vnitra koupilo od nějaký firmy, kterou tlačil plzeňský, nebo nějak loboval za ně plzeňský předseda sociální demokracie ochranný pomůcky za 16 milionů. Takhle, jo. Teoreticky vzato by tam mohl být konflikt zájmu. Jo. Bylo to těsně před tím sjezdem, který měli. A teoreticky vzato, když na tom tak trval a tak mu na tom záleželo ten plně plzeňský předseda, no tak by to taky mohlo naznačovat, že když by Hajan Hamáček ty prostředky od nich koupil, tak by plzeňský předseda mu mohl taky zařídit nějaký hlasy. To teoreticky vzato být mohlo. Tohle nikdy nezjistíme, protože to hlasování sociálních demokratů bylo tajný, takže to nevíme, ale ty otazníky z Stávají. Nemohli by toho chvilku nechat, že by aspoň chvilku byl klid.